Slyšte, co se mi dnes nestalo. Je přesně 22 hodin a 30 minut. Stojím na ulici před zvukovým studiem a koukám na noční oblohu plnou věst. K chodníku přijede můj taxík. Dveře se mi otevřou sami, sednu si dozadu a říkám řidiči svoje adresu. Konečně mám možnost na chvilku zavřít oči a trochu si odpočinout. Náročný den? Co? Ptá se řidič. Ano, náročný, ale poučný, říkám. Dneska jsme totiž namlouvali nový díl neskreslené vědy s názvem Češi ve vesmíru. A přitom Češi ve vesmíru to je jen remek a krtek, že? Cože, jenom remek a krtek? Pronáším důrazným hlasem a můj odpočinek je ten tam. Ano, ti dva ve vesmíru byli, i když Remek proto musel udělat daleko víc než krteček. Inženýr Vladimír Remek se dostal do vesmíru jako první Čechoslovák. A jako zástupce teprve třetí země, která kdy opustila naši planetu, a to v rámci programu Interkosmos. Do té doby opouštěli země kouli jen astronauti z USA a kosmonauti ze Sovětského svazu. 2. března 1978 vynesla na oběžnou dráhu kosmonauta Remka a jeho kolegu velitele Alexeje Gubareva sovětská raketa Soyuz 28, která se připojila k tehdejší stacionární vesmírné stanici Salyut 6. Experimenty, které měly za úkol provádět, byly například studium rozmnožování řas chlorela, zkoumání teploty těla i okysličení tkání kosmonautů, ale třeba i pozorovali, jak se mění jasnost hvězdy, když zapadá za obzor. Po osmi dnech, tedy 10. března 1978, se úspěšně vrátili na zem a Československo tak získalo svého prvního hvězdného hrdinu. Jste hrdý na to, že měli Češi třetího kosmonauta na světě. No to je přece jasný, a vy, vy snad nejste. Můj hlas se nepočítá. Cože jak nepočítá? Pohledem najdu zpětné zrcátko, abych si pána, jeho hlas se nepočítá, prohlédl pořádně. Ale můj pohled se v díčově zpětném zrcátku setká jen s jeho očí. Tak se nezlobte. Dám vám za to jednu minutu k dobru. Je, jednu, jednu minutu k dobru? To nechápu. Já myslel, že se platí za kilometr. Brzy porozumíte. Skončili jste u interkosmosu. Uh, no, jasně. Interkosmos byl kosmický program tehdejších socialistických států, konkrétně Bulharska, Československa, Kuby, Maďarska, Mongolska, NDR, Polska, Rumunska, Sovětského svazu a od roku 1979 i Větnamu. Československá republika se v roce 1978 zapojila do interkosmosu pěti misemi družice Magion, ta zkoumala magnetické pole, ionosféru a vlastnosti plazmatu v okolí země. Ale abychom se nedrželi jen při zemi, tak českoslovenští vědci pomáhali s vědeckými přístroji sondy Vega 1 a Vega 2, které doletěly až k Venuši. Provedli zkoumání okolí Venuše a pak se vydali k dalším průzkumům až k Halejově kometě. Program Interkosmos probíhal od roku 1967 až do roku 1990. Díky celospolečenským změnám v Evropě došlo socialismu palivo a programu Interkosmos zásly raketové motory. To byla jen taková metafora. No a když už jste zmínil krtečka, ten se sice do vesmíru dostal díky americkému astronautovi s českými vazbami Andrew Feustlovi. Poprvé v roce 2011, ale v roce 2009 ho předběhl jiný Čech. Básník Jan Neruda, jehož sbírku písní kosmických vzal na svou misi opět Andrew Feustel. A písně kosmické jsou vlastně takové zveršované a stále platné základy vesmíru. Ale počátek astronomie se v našich zemích datuje od založení Karlovy univerzity 1348, kdy se na ní astronomie začala brzy přednášet. Koncem 16. století byl na přímluvu astronoma Tadeáše Hajka z Hajku pozván do naší země dánský hvězdář a zakladatel moderní astronomie Tycho Brahe. A díky Brahemu působil v Praze do roku 1612 dokonce i Johannes Kepler. Postupem času jsme se stali mistry v pozorování, což o nás platí dodnes. A proto byla v pražském Klementinu roku 1722 dokončena astronomická věž, a od roku 1784 se tam pravidelně měří i počasí. Konkrétně třikrát denně teplota vzduchu. A vůbec, proč se tak vyptáváte? Vás taky zajímá vesmír? A vy se snad nezajímáte o své sousedy? O sousedy, kteří vám nakukují přes plot, na zahradu a občas se vydají i na ni? Říká řidič a poťouchle se chychotá. Přestávám se řidiči věnovat a snažím se pozorovat okolí ubíhající kolem taxíku. Bohužel okna jsou tak tmavá, že přes ně nejde vůbec nic vidět. A přes přední sklo vidím jen noční oblohu s hvězdami. Je to zvláštní, že nevidím světla pouličních lamp a ani semafory. Vy mě vezete nějakou oklikou přes pole, co? Pokouším se vtipkovat s řidičem. Vezu vás cestou bezpečnou, i když ne zrovna nejkratší. No já jen abych pak neplatil za taxíka, kolik by mi stálo nový auto, víte. Ze studia domů platíme maximálně sto pade. Naopak, já dám něco vám. Tu jednu minutu k dobru, přeci. Zase jsem vůbec neporozuměl, co tím myslí. Začínám se směřovat s tím, že mě veze Magor. Řekněte mi ještě něco o Češích ve vesmíru. Rád si povídám s lidmi. Bláznům se prý nemá odporovat. Tak tedy. Po skončení programu Interkosmos začali Češi od roku 2008 dobývat vesmír pod vlajčkou ESA. To je Evropská kosmická agentura. Česká republika je jedním ze současných 22 členů. V rámci ESA se čeští vědci momentálně podílí například na projektu mise ExoMars, která má za úkol mimo jiné zjistit, jestli byl na Marsu život nebo se podílíme na systému navigačních satelitů Galileo, který má své hlavní sídlo v Pražských Holešovicích a který je podobným navigačním systémem jako GPS, -ka, podle které teď vy nebo vaši kolegové jezdíte. Ale já ani moji kolegové nejezdíme podle navigace, kterou by měly na svědomí nějaké zemské satelity. Prohlížím si jeho palubní desku a něco jako navigaci tam vidím, ale vypadá teda úplně jinak než ta, na kterou jsem zvyklý při placení si budu muset dát majzla, protože tenhle řidič je fakt mega divný. A co dál po Galileu? Ozval se řidič. Co dál? Čeští vědci se podílí například na projektu Solar Orbiter, JUICE nebo Athena. Solar Orbiter je mise, která by měla v roce 2020 zamířit ke Slunci, aby ho proskoumala ještě v bližší vzdálenosti, než v jaké obíhá Merkur, což je nejbližší planeta Slunci ponese 10 vědeckých přístrojů a hodně z nich vznikalo u nás v České republice. Například přístroj na pozorování slunečních erupcí, koronograf nebo řešení účelné distribuce elektrické energie ze solárních panelů pro celou sondu. A to není všechno. Další mise, na které se budou podílet i zlaté české ručičky, je JUICE. Mířit bude úplně opačným směrem než Solar Orbiter. V roce 2022 vystartuje k Jupiteru a jejím cílem bude zkoumat jeho atmosféru, magnetosféru a prstenec. A taky tři jeho největší měsíce. Předpokládá se totiž, že zrovna na těchto Jupiterových měsících se nachází podpovrchové oceány. Nejdřív sonda proskoumá měsíc Kalisto a jeho krátery, pak vyrazí k měsíci Europa a při dvou průletech proskoumá jeho ledovou krůstu a pokusí se najít místo k přistání pro další mise. No a nakonec si sonda nechá výzkum největšího měsíce Ganymedu. Ještě jste zmiňoval Aténu, dceru nejvyššího boha, Dia. Tak to ne, moment, moment. Bohyni války Aténu jsem na mysli neměl. Ale misi rentgenové laboratoře, která by měla vědcům zodpovědět základní otázky astrofyziky. Bude zkoumat extrémní podmínky v okolí černých děr nebo vznik a vývoj galaxií. Celá mise by měla být připravena ke spuštění v roce 2028. Vy, než se připravíte, to je doba. Hleďte, všechno má svůj čas, víte? Už abych byl doma, přeju si v duchu. Navíc čeští astronomové patří mezi nejúspěšnější na světě v objevování nových planetek. A jelikož každý objevitel má právo pojmenovat svoji planetku, krouží sluneční soustavou bezmála 500 slavných osobností českých dějin i současnosti. Jsou to například král Karel IV., kazatel Jan Hus, prezident Tomáš Garik Masaryk, spisovatele Božena Němcová nebo Karel Čapek, operní pěvkyně Dagmar Pecková, hokejista Dominik Hašek, astrofizik Jiří Rigar nesmí chybět ani geniální Jára Zimmerman, ale taky loutky z a Urvínka a nebo dobrý voják Švejk. Pavel Liška tam zatím ještě není, ale bylo by to krásný. Ne kvůli mě, ale protože by to hezky znělo. Pavel Liška. No. Naprostá většina z nich obíhá slunce na drahách mezi Marzem a Jupiterem. Tak doufám, že teďka už neřeknete, že Češi ve vesmíru jsou jen remek a krteček. Tak a jsme tu. No sláva. Skoro až nadšením vykřiknu. Tak kolik platím? Nic. Tuhle cestu máte zdarma. Necháme to třeba někdy na příště. Tak to se nezlobte, ale já se obávám, že žádné příště už mezi náma nebude. Říkám rezolutně ze zadního sedadla a vytahuju peněženku. To máte asi pravdu. Každého z vás jsem vždy vezl jen jednou. Každého z nás co? jako herců, nebo? Každého z vás, lidí, kteří se o nás začnou zajímat. Mějte se příjemně, sousede. Řekne mi ještě řidič s úsměvem, než se na mé straně auta sami otevřou dveře. Ale tady nejsem doma, tady jsem nastupoval. Říkám zdorovitě, když vidím, kde mi taxikář zastavil. Věřte mi, jste přesně tam, kde teď máte být. Je 22 hodin 29 minut. Máte ještě minutu k dobru. Dveře se automaticky zavírají a vůz neslyšně vystřelí k obloze. A já stojím na ulici před zvukovým studiem a pozoruju noční oblohu plnou hvězd. Je 22 hodin 30 minut. K chodníku přijíždí taxík.